Je silný. Okay. Asi nějaký profík by tomu řekl zredukuje, ale se to páří pěkně. Jdeme odcvičit, v pokoji se uklízí a cestu zpátky nakoupíme na oběd i na véču na místních farmářských trzích. No, trzích farmářských, nevím jestli farmářských, ale trzích, jo. Tyhle, kdo to má počítat, proč to nedělá na 100? Základ je, když už to moc neumíš, aspoň u toho vypadat profi. To se nestalo, syna. Musíme trošku improvizovat, jako ostatně, vždycky a všude a ve všem. Jinak jestli je rikota v Česku drahá, tak tady ještě dražší. Jak se říká, není důležitý, co děláš, ale jako toho vypadáš, že jo? Když tak se budu tvářit, jako že mi to stejně chutná, abyste si to uvařili. Vítám tě, ačkoliv to nevypadá v nejchladnějším městě celý Guatemaly. Většinou do polku bývá docela pěkně, pak kolem oběda se to začne lámat, kolem 2., 3. začíná pršet a v noci je docela dost zima. V fázi já na Kubě jsem si na to asi úplně odvyk, ale řekl bych, že teďka je to možná srovnatelný s Českem. Je to teď můj 5. týden v Guatemale, z toho 3. týden tady v tomhle bytečku a budu tady zůstávat ještě další 2 týdny, pak se přesouvám. Kam, to si řekneme na konci videa. Teďka v první řadě potřebuji odpracovat to nejdůležitější a to je aktualizace tréninkového plánu pro jednoho klienta. Pro Petra, se kterým spolupracujeme vlastně už 8. nebo 9. měsíc. Za tu dobu se nám podařilo schodit spoustu kilo, až jsme se nakonec rozhodli, že se teďka zasoustředíme víc na zesílení. A teďka úplně čerstvě, právě dneska jsme pořídili kettlebell, takže budu trošku překopat tréninkový plán. No a ať u těch kettlebellů zůstanem, tak zhruba kolem 12. mám tady domluvený úklid, takže se vytratíme do fitka, ukážem si, jak trénuju já, tak abych se aspoň trošku držel v nějaký síle, výbušnosti i vytrvalosti, protože za 2 týdny začínám zase boxovat a tady bohužel nebyla možnost trénovat. Po tréninku si ukážem úplně skvělej, jednoduchý, výborný recept, plný bílkovin a odpoledne ti prozradím, na jakém projektu teď budu pracovat. Není čas na flákání, jdeme na to. To je silný. Okay. Mineralizace před tréninkem. Ať vykompenzujeme tu kávu. Jdeme odcvičit, v pokoji se uklízí a cestu zpátky nakoupíme na oběd i na véču na místních farmářských trzích. No, trzích farmářských, nevím jestli farmářských, ale trzích, jo. Barber, ten vychází tady na nějaký necelý 200 zhruba. Gracias. Hola, adiós. Buenos días. Buenos días.
Buenos días. Buenas. Por favor, ¿esto es agua pura de coco? Sí, es agüita de Sí, perfecto. ¿Puedo tener una? coco. Sí. ¿Le pongo Y- de una vez la pastilla? Perdón. ¿Se la coloco de una vez? No necesito. ¿No? No. ¿Quiere así con Y- carnaza o sin carnaza? Sin carnaza, por favor. Y si tienes un plátano y un aguacate ¿Aguacate grande o pequeño? pequeño. Perfecto. ¿Un plátano quiere así amarillo o quiere maduro? Más maduro, por favor. ¿Así? Perfecto. Solo uno. Buenos días. Por favor, 6 huevos. 6 huevos. Ujú. ¿Qué tienes? Gracias. Tak jo, máme po tréninku, máme nakoupíno, jsme doma. Čeká nás příprava prvního jídla dnešního dne. Já nikdy nevím, kam to mám dát tu kameru, aby to nevypadalo úplně debilně na to vaření. Tak začneme třeba tady. Budeme připravovat krevety, myslím, že se jim říká saganaki. Já to zase udělám v takový lehčí, trošku fit verzi, maličko víc bílkovin. Zároveň je to recept, který se dá udělat i třeba na hezko, když čekám nějakou návštěvu nebo tak. Co budeme potřebovat? Jsou pasírovaný rajčata nebo pasáta nebo loupaný rajčata. Já udělám kombinaci svých vlastních rajčat plus tohohle, protože tam mám zbyteček. Budeme potřebovat rikotu, místo smetany, trošičku víc bílkovin nebo vodost víc bílkovin, trošku méně tuku a chuťově super. Budeme potřebovat cibuli, česnek, trošku limetky, to je klasika. Mám tady nějaký italský koření, respektive tohle je bazalka, tady mám italský koření, trošičku oliváče do toho nakápnem. Tohle je základ na omáčku, krevety mám v mrazáku. No a teď co se nabízí jako příloha, že jo? Moje nejoblíbenější příloha jsou brambory, které se podle mě absolutně k tomu nehodí, takže by se nabízela asi rejže. Rejži umíte udělat každý, tam vás asi moc neobohatím, takže si zkusíme udělat něco jako takovou domácí pitu, samozřejmě zase v trošičku víc fit verzi, na kterou budeme potřebovat řecký jogurt a trošku jakýkoliv mouky. Tady je bohužel jenom kukuřičná nebo normální pšeničná. Z kukuřičný si myslím, že by to ani nedrželo a jednak by to bylo hnusný a od pity by to mělo úplně daleko. Takže jsem vzal normální mouku, nebudeme jí tam dávat moc a zkusíme, co z toho vyleze. Ještě jsem zapomněl, přidáme tam trošičku feta síru pro nějakou slanost a takovou zajímavější chuť. Začneme tou pitou, která před tou přípravou potřebuje trošičku odležet, takže ji uděláme jako první a pak ji necháme odpočívat. Já už vám teda prozradím, co bude ten projekt, na kterém teďka budu pracovat. Bude to kuchařka, kde samozřejmě ty ingredience budete mít krásně navážený a všechno. Teďka to jakoby nemám úplně možnost vážit a tak, takže dávám všechno od voka. Tohle bych chtěl tak na jednu porci, uvidíme, co z toho vyleze. Nejdřív chcem vždycky smíchat, že jo, ty sypké suroviny, když se nám je povede otevřít. Takže ho, dám tam maličko prášku do pečiva, aby to nabopnalo. To jsem ještě nikdy nedělal, zatím vždycky bez něj. Maličko toho italského koření. Trošku soli. Trošku pepře. Promíchneme všechno sypký. Vůbec nevím, kolik těch pita placiček z toho vyleze, myslím si tak 2-3. Hodíme tam tak půlku toho řeckého jogurtu. Zakápneme trošku oliváče. Někdo do toho přidává ještě vajíčko a sýr, aby to líp drželo, ale my si vajíčka necháme na večeři a sýr bude v té omáčce, tak uvidíme, budeme doufat, že se to chytne i takhle. Tam přidám úplně maličko vody. Jasně. Máme to hodně jogurtový, ale to je dobře, tím víc, i když nemám rád to slovo, tím víc fit to bude. Pořádně takhle promasírovat. To jenom takhle tou moukou odlepím, ať to trošičku drží pohromadě, ať se to nelepí. No a teď to necháme takových 20 minut odpočinout. Mezitím máme krásně čas na to si připravit tu omáčku. Takže začneme tím, že si najemno nakrájíme cibuli. Jinak samozřejmě vím, že je asi milion lepších způsobů, jak cibuli nakrájet na drobno, ale nevím, tenhle mi přijde jako nejjednodušší. Já to budu dělat na jednu porci, takže si myslím, že půlka cibule bude až. K tomu hodíme 2 stroužky česneku. Fakt brečím. Poloupem. To budou 3 stroužky, to asi nevadí. Hop. A zase najemno. Základ je, když už to moc neumíš, aspoň toho vypadat profi. Jak se říká, není důležitý, co děláš, ale jako toho vypadáš, že jo? Ne, tak docela to funguje, ne, že ne. Teď je vždycky otázka, na čem to vařit, na čem to dělat. Já jsem vždycky za gíčko nebo za sádlo, ale ani jedno z toho tady teďka nemám, takže budu držet řeckou tradici a udělám to na oliváči. Jenom lehonce to osolím a necháme tu cibuli s česnekem trošku změknout. Mezitím si nakrojíme takhle slupku od rajčat, aby nám potom šla loupat. Není v tom žádná velká věda a když je spaříme, tak to bude fakt krásně.
Tu cibuli dělám na malinkém plameni, já vždycky, když to chci stáhnout, tak si to vypnu celý. Takže ahora si. Už to krásně měkne. Trošku to přiklopím, ať od toho celé nesmrdím. Vždycky jak dělám cibuli, tak mi pak smrdí vlasy. Tak a mezi tím si dáme zahřát tady vodu na ty rajčata. Jednodušší způsob je dělat to s rychlovarkou, ale to je v jiné místnosti. Takže to udělám takhle. Co se těch krevet týče, tak se můžou nemusí předem namočit nebo nechávat rozmrznout. Já to většinou házím rovnou z toho, ale dneska jenom ať tam dostanu, vůbec nevím, kolik to bude gramů, jenom ať tam dostanu trošičku, nebo dostanu z nich trošičku toho mořského, tak na ně na vteřinku kápnu limetku, která mi došla, takže vezmu jinou. A nechám je chviličku jenom pomáčet v té vodě, oni stejně budou vevnitř zmrzlí. Jenom je maličko zbavíme toho mořského smradu, nebo jak by se tomu dalo říct, nádechu. No, stejně jsou zmrzlí jak prase. No. Teď pozor, protože už se nám uvařila voda na rajčata. Cibuli se mezi tím trošku stáhnu, nebo úplně stáhnu z toho plamene, aby se nepřipálila. Takže teď tam jenom vymácháme ty rajčata, ať se pořádně spaří tím horkem, aby šla ta šlupka dobře stáhnout. Mama mi vždycky říkala, že horkou vodu nesmím lejt do dřezu, takže ji poslechnu a hodím ty rajčata takhle do mističky se studenou, oni se leknou a z toho leknutí se slíknou. Dvakrát otočíme, už vidíme, jak to krásně leze dolů. Tu jsou horký, ale dobrý ho nepálí, že jo? Samozřejmě můžete koupit loupaný rajčata a mít to bez obtíží navíc, ale třeba někoho zvlášť naučím něco nového. Jedno krásný, druhý taktéž. Takže krevety odpočívají, rajčata jenom pokrájíme, ideálně na menší, ať tam pak nejsou kousky, když oni hezky změknou. Tak, rajčata máme a můžeme znova, já jsem si do toho šáhnu mokrou rukou. Vždycky to udělám, vždycky když tady vařím, tak si do toho šáhnu mokrou rukou a pak 5 minut nemůžu zapálit ten. Tak nic, jsme zpátky večer. Mezitím jsme si trošku uklidili a teď se můžeme pustit už do omáčky jako takový. Máme připravená rajčata. Když se člověk soustředí jenom na to vaření, tak je to fakt extrémně rychlý recept. Jakože to může být za 15-20 minutový, ale ještě stále neumím dělat moc 2 věci najednou, takže to tak občas vypadá. Přikloupíme, necháme to dozměknout, stáhneme ten plamen. Ideálně tak, ať si ho nevypneme jako vždycky. Já tam první bouchnu ty krevety, ať se ještě vybreče, ať pak neudělají tu omáčku takovou vodovou. Mezitím si můžeme všechno uklidit, jako v Masterchefovi. Tak, vodem dáme pokličku, ať se to trošku vypáří. Nevím, asi nějaký profík by tomu řekl zredukuje, ale se to páří pěkně. No, já jsem netrpělivý, takže už tam pomalu přidám ty rajčata, respektive tu pasátu, pasata. Jsou to víceméně, jsou to prostě 100% rajčatová pasta, mě to zbylo z posledního vaření. V tuhle chvíli přidáme koření, když už je to trošičku takový jako na hraně. Přisolíme. To se to nezdá, ale ta sůl v tom pak stejně není skoro ani cítit. Těsto mám všude. Trošku bazalky. To promíchnu. No a teď je vždycky otázka, kdy tam přidat tu mléčnou složku, tak aby se jako úplně nezdrcla, nesrazila. Já to radši dávám až ke konci. Už je to všechno takový změklý, spojený ty chutě, tak jenom na takový jako detail, pak to přiklopím a nechám to dojet klidně už jako bezvolně. Tak to možná takhle vyzkoušíme, ať to máte přesný postup. I když já to vždycky dělám úplně jinak, vždycky mám úplně jiný poměr surovin, ale slibuju, že až budu dělat kuchařku, dám si záležet, všechno to popíšu, hodím vám k tomu i makra, protože vím, že spousta z vás makra řeší a řeší všechno do posledního gramu. Já u svých klientů, záleží jak s kým, většinou ano, máme napsaný přesný jako gramáže potravin, ale u sebe, já řeknu úplně upřímně, že jsem na to línej a ne vždycky mám váhu a věřím, že dokud člověk jí jako celistvý potraviny, dokud týhle dávají smysl, dokud se nepřežírá a nemá potřebu to dojídat jako nějakýma prasárničkama zpracovanýma, extrémně už se nestalo. Moje poslední myšlenka předtím, než na mě zaútočila vařečka, byla, že
dokud člověk jí jako reální jídla a má aspoň trošku představu toho, co a kolik toho jí a ví, že se nepřejídá nebo nepodjídá, tak si myslím, že není až tak úplně 100% nutný to všechno jako vážit a zapisovat do tabulek. No. Nicméně pro začátek je to za mě skvělý nástroj na to si vůbec udělat představu toho, jak moc, kolik toho jím a podobně. Tak, dost keců. Já tam bouchnu první tu fetu, ať se trošku rozpustí. Nevím, kolik jí tam dám. Jinak tady na tohle jsou takový dva tábory, co jsem pochopil, jako co se týče Italů a Řeků. A jedni říkají mléčný s krevetama nebo s mořským jako vůbec. A pak je tady podle mě tenhle recept, který se jmenuje saganaki a jako přijde mi to fajn. Nicméně ten důvod, proč vůbec je, že ten sýr má přebít tu chuť toho moře. Což na druhou stranu pro spoustu lidí je podle mě jako vítaný benefit, protože ty mořské věci, i to vím od klientů, že jestli se něco opakuje, co jako lidi nejí, tak jsou to mořské potvory, příšery, ale ty krevety si myslím, že jsou takový jako decentní. Tak trošku v tom rozmícháme tu fetu, ona tomu ještě přidá slanost, takže doufám, že jsem to přehnal se solí, když tak se budu tvářit, jako že mi to stejně chutná, abyste si to uvařili. Koření v tom máme, fetu v tom máme. A přidáme do toho už jenom tu rikotu, která to krásně zjemní. Přidá tam spoustu bílkovin. Kolik máme? Tyhle, kdo to má počítat, proč to nedělají na 100? Přidá tam několik gramů bílkovin. Mám to počítat, když to uvádí na 60 gramů. Ale tak nějak víme. Jinak jestli je rikota v Česku drahá, tak tady ještě dražší. Nepamatuju si, kolik stálo. A feta je úplný blázenec. Tohle to stálo 275 korun. 680 gramů. Ještě mám v lednici parmezán, ale nechci to překombinovat. Myslím si, že rikota a feta společně s těma krevetama budou až. Že trávení dostane trošičku zabrat, i když furt je to jako asi lehčí jídlo, než kdyby si to člověk udělal plný smetany a nevím s čím vším možným. Tak za mě tohle takový fajn základ toho, jak se podívat do Řecka, potažmo Itálie. Mohl jsem to dohledat, ale tak zní mi to saganaki, zní mi to řecky spíš. Myslím si, že pro normální lidi by to byla asi spíš porce pro dva. Já to samozřejmě s radostí bouchnu sám a myslím si, že ještě budu mít chuť se něčím dojíst. To je prostě to, že jsem si zvykl jíst jenom 2 jídla denně a o to větší samozřejmě jsou. Není to pro každýho, speciálně pro ženy obecně, jim spíš vyhovuje jíst častěji a svačinkovat, ale o tom už jsem mluvil několikrát. Tak, tohle to necháme hezky přiklopený, ono se spojí ty chutě. Já se musím, než budu začínat natáčet tu kuchařku, tak se musím naučit takový ty profi výrazy. Jo, takže jsem tady teďka válel ty pita chlaby celou dobu ručně, všude se mi to přilepilo, aby mi pak došlo, že jsem nezapnul kameru, takže to nevadí. Nicméně, poznatky, trošičku se podrobí to prkínko moukou, pak je dobrý si namočit ruce, aby se to úplně hrozně moc nalepilo, tenhle se povede krásně, jenže tady jsem s těma namočenýma rukama opak blbec otočil a on se přilepil k tomu prkínku, ale s tím si poradíme, to není žádný velký problém. Dobrý je mít rozpálenou tu pánvičku, aby se to nepřichytávalo, aby to šlo prostě rovnou na docela ostrý. Použiju tady avokádový olej ve spreji, je to šikovný. A přemýšlím, tenhle bude krásný a tenhle bude takový s otazničkem, no. Tak já udělám první ten nehezký, kdyby se jako nepovedl. A ho rozplácnu takhle ručně, bohužel. Tak to je takový jako případ, jak se to dělat nemá a ten druhý bude příklad, jak se to dělat má, aby to bylo úplně skvělý. Takže to vlastně dělám pro vás. Tak, pojďme to takhle shrnout. Uvidíme, jestli se to nafoukne, protože jsem to vždycky dělal bez toho kypřícího prášku. Dneska poprvé jsem ho do toho dal. Nebo nevím, jestli to je kypřící prášek do pečení. Asi je to samý, že jo? Taky do studu, než budu dělat kuchařku. Důležitý je nenechat to přichytit, takže s tím trošku občas zakvedlám. Je to fakt lepkavý, ale je to tím, že jsem tam dal hodně jogurtu a málo mouky. Tak z toho důvodu se to takhle lepká. Jinak já to možná hodím pod pokličku. Ať to dojde hezky i zevnitř, ale chtěl jsem říct, jo, že je to fakt rychlý, že já nevím, 2 minutky z každé strany a je to hotový. Už to rozplácnu ještě takhle, jsem fakt zvědavý, jestli se to trošičku nafoukne nebo vůbec. Možná, že s tím kypřícím by to potřebovalo víc času, ale to nevadí. Ale asi. To je ono, to má to krásně. Zatím si tady uklidím zbytek, pak uděláme ten druhý a jdeme servírovat. Tenhle si myslím, že bude ještě lepší. Je to asi moc rozpálený, uvidíme. To se na fakt úplně pádí. Ale to by zasloužil slow-mo. Editor? Wow, škoda, že to nemůžu chytit na tu kameru, co? Jo. Máme ready a jdeme servírovat. Bohužel se nám to asi nevejde do mističky celý, takže to tam bouchnu nějak trošku na prasáka. Není tady nabíračka mimochodem, takže musíme trošku improvizovat. Jako ostatně vždycky a všude a ve všem. Musím si na trošku záležet, co, aby tam nebyla ta kapka.
Tak já nám dám první půlku, až zbouchnu první půlku, jak s ním druhou půlku. Takže takhle by pak mohla vypadat finální verze toho jídla, který, jak říkám, má relativně dost, i když převážně mléčných bílkovin, ale pokud nemáš nějakou intoleranci nebo víš, že se ti to tráví dobře, tak za mě úplně skvělá volba. Klidně na nějakou slavnostnější večeři, pokud si trošičku vyhraješ s tou úpravou, ne jak já, že to na prasáka uděláš prostě růžovou polívku s kouskem chleba. Fantazie, jako vomáčka fakt luxusní. Co si dáte k tomu, to už je asi na vás. Pita je teda famózní, no takhle, je trošku nakyslá, protože je tam toho jogurtu fakt hodně. Jako z výživového hlediska si myslím, že na to, že je to kus pečiva, tak je to paráda.